Proč bys měl začít švihat i ty? Při skákání přes švihadlo nezapojuješ pouze dolní polovinu těla, ale z velké části bušíš taky ramena, zádové svaly, břicho, prostě všechno. A víš, co to znamená? Že spálíš více kalorií. Skákání je jedno z nejefektivnějších cvičení na světě a pravidelným tréninkem dokážeš zhubnout a vysekat postavu. Skákání je pohyb s nízkým dopadem, který tlumíš většinou přes obě nohy. A když ho porovnáme s běháním, kde dopadáš z větší výšky a vždy jen jednou nohou, tak je zátěž pro klouby u skákání přes švihadlo daleko menší. Spojení pohybu rukou a nohou dohromady. To je skákání. A pokud budeš provádět náročnější triky, věř mi, že hlava ti bude pořádně šrotovat a tvá koordinace pohybu půjde nahoru. Švihadlo je malá věc, která nezabírá místo a můžeš ji používat doma, venku, kdekoliv. A když říkám kdekoliv, tak kdekoliv. Se švihadlem můžeš provádět krátké intenzivní i delší vytrvalostní tréninky a díky nim můžeš budovat aerobní kapacitu a posouvat hranici anaerobního prahu i hodnotu VO2 max. Kreativita nezná mezí a to stejné platí u skákání. I my se máme pořád kam posouvat. Můžeš pracovat na footworku, na rychlosti, skákat pozadu, do strany, dvojšvihy, trojšvihy, miliardu triků a tak dále a tak dále. Se švihadlem prostě neusneš na vavřínech. Se švihadlem dokážeš trénovat rychlost, sílu i vytrvalost. Skákání má pozitivní vliv na kardiovaskulární systém, zvyšuje hustotu kostí a tím snižuje riziko osteoporózy ve stáří. A zároveň tréninkem zlepšuješ funkci mozku. Ať už jsi muž nebo žena, dítě či senior, skákat může úplně každý. Staň se členem švihy komunity, začni švihat a přidej se k bombastickým proměnám našich šviháků.